Neboj se, Becky, neboj se. Počkej, dám to ještě, nezabanujou tě. Dám to ještě na full screen. Snad. Tak, oh, vidíte teaser, lidi, jsem tady za chvíli. Teaser, jo? Slyším tě. Dobře. Tak zatím, chat, zatím. Ahoj. Odešel jsem trouba. Odešel. Takže, chat. Takže, pište něco, jakoby, do chatu a, jako, docela se to střeká, jak vidím. Nebo ne? Hej, ale počkej, berete mi, kdo mám basicu, to úplně nechci. No vlastně ne, nebudete, dobrý. Chill.